Tak dneska to byl zápas ve vysokém tempu. Myslím si, že v prvním poločase jsme udělali hodně technických chyb, kdy jsme mohli soupeři odskočit o více gólů, ale tím, že jsme udělali ty chyby, tak oni nás zase stáhli, pak už to bylo více nervóznější a taky určitě ve špatném proměňování vyložených šancí. Přesilovky nám taky nešly, hlavně jsme, myslím, že dostali 2 nebo 3 góly snad, kdy nás bylo více, v podstatě, kde by jsme mohli odskočit, ale oni nám dali ty góly a nám se to nepodařilo. Tak strašně to mrzí dostat takový gól. Myslím si, že se to dalo chytit, ale Marky chytala jako celý zápas skvěle. Určitě to nebyla chyba tady v tom posledním okamžiku, kdy prostě jí to tam spadlo. Tak mě to teda strašně mrzí, osobně jsem chtěla moc vyhrát, ale zase si myslím, že obrana byla určitě lepší než v posledních zápasech, tak z toho musíme vycházet a zapracovat více na proměňování a aby jsme dělali méně technických chyb. S Polkama jsme hrávali v minulých letech, s Chorzovem konkrétně. A co vím o Elblagu, takže jsou 4. v jejich lize, takže očekávám hodně těžký zápasy. A myslím si, že budou hrát velmi dynamickou a rychlou házenou, mají tam vysoké spojky. A takže očekávám opravdu hru ve vysokém tempu a bude to velmi těžký zápas, ale doufám, že to zvládneme. No je to těžké hlavně takhle na tréninku, protože teďka ještě Míša vlastně pojede na repre do středy, takže v podstatě celý příští týden nebudeme mít žádnou pivotku. Naštěstí Bára to může zaskočit, ale zase nemáme pak spojky, takže to teď musíme nějak lepit, ale doufám, že se holky budou co nejdřív v pořádku a budou se moc zapojit s náma. No. Jinak chybí, je nás totiž málo.